Úchylnej hajzl, nutí kopat si vlastní hrob? Nemáme moc času. Má každý svoji zbraň. No jasně. Tak vy dva to obejdete a sejmete toho u drtičky. Ty sejmeš toho tlustýho. Já tu radši počkám. Tak ještě jedno kolečko a jsme hotovi. Tak pojď, vylez. Chytni se. Teď! No skvělý, tví kamarádi jsou tady, hej! Ach bože! Jsi celý? Alison, řekni něco. Takhle, Jste, pane na nebi. Nikdy bys nevěř. Co se ti stalo? Jsi v pořádku? Co se mi stalo? Nějaký kluk, sám od sebe, skočil do drtičky na dřevo. Co? Po hlavě rovnou do drtičky na dřevo. Podle bot a podle kalhot by to mohl být jeden z těch studentů. Co se sakra stalo jí? Co? No, omdlela a spadla do díry na straní vedle mě. To je tvoje krev? Co? Ne. Ne, to je krev toho studenta. Jeden z těch blbců se vyřítil, probot se kopím skrz naskrz a umřel přímo na mě. Do prdele? To jo. Uklidni se. Dobře. Nebreč, uklidni se. Tak jo. Já vím, o co tu jde. O co? Je to banda sebevrahů. Banda čeho? Tyhle děcka sem jezdí a páchají sebevraždy po celém lese. A ne, bože, najednou to všechno do sebe zapadá. Musíme schovat všechny ostrý předměty. A víš co ještě také? Tak ne, já myslím, že se snaží zabít i ji, jo. Proto se chovali tak divně, když jsme ji zachránili. Chtějí, aby umřela. Proč? Já nevím. To je dobře. Kdybychom to věděli, tak by nás chtěli taky zabít. To je dobrý názor. Takže co teď, co budeme dělat? Budeme na policii? Zavolat policajty? Jo. Co jim řekneme? No, řekneme, co se stalo. To je dobrý nápad, Dale. Jo. Nazdárek, strážníků. Měli jsme těžký den. V klidu jsme se starali o svý věci, dělali na baráku a najednou se nám děcka začnou zabít po celém pozemku. Ale tak se to stalo, tak ne. Musel bys být blbej, abys tomu uvěřil, Dale. Je jedno, co se stalo. Záleží na tom, jak to, co se stalo, vypadá. A to, jak vypadá to, co se stalo, je fakt hrůza. Tak co s tím sakra uděláme? Všechno to uklidíme. Teď hned. Tak jo.